Vítám vás u dalšího videa jak na mém kanále, tak na Gorovo kanále a dneska to bude další díl z Large Biomes, neboli u mě multiplayeru a zase nechám mluvit Gora. Tak jo, co máme dneska v plánu, tak půjdeme do Branchmineu, trošku si do Branchmineu mám, že potřebujeme nějaký surky. Tak jo, čeho si pouštím stopky, dneska máme hlavně sobotu, diamanty. 25. srpna, dneska je půl desátý dopoledne, tak stopky běží a no, venku je krásný počasí. No. Právě taky, konečně se staly ty různý vedra. Přesně. Nějaký teda. A pokud se nepletu a pokud se dobře pamatuju za ten půl rok. No. Tak díra Branchmineu by měla být někde tady nahoře na kopci. OK. Myslím, že už ji vidím na mapě. Já se kouknu. No, ale máme strom, takže ale možná to. A tak to není ona, dobře. Počkej, jak, já vím, jak jsem to chtěl udělat k tomu přístup, takže jo, tady to je. Ale tam není voda ještě, takže chybky. Ale nějak se stačí chytit, kámo, nevím, že voda. Tak. A jak, a započneme novej branch mine, ne? Asi jo. Já to, já budu osvětlovat a ty bys těžil? Nebo co bychom každý z nás šli jednou chodbou. OK. Tobě. Jo a diamanty nekopej, ty potom vykopem tím krumpáčem. Ale měl jsem ten krumpáč. Já ho nebral, ale pro jistotu víš. Jo. No tak při nejhorším sem doběhnem, že to není problém. Jasně no. O, kon, hele, železo, super. Jo, to tady mám taky. Všechno bereme, jo, takže i uhlí, prostě všechno. No, tak nemáme, jako docela železo máme i uhlí, ale bereme to. Se. A i diamanty skoro vůbec, takže to, ty potřebujeme docela dost. No, a tady mám teďka taky uhlí. Jinak co to, že máš dneska čas, si říkal, že dneska mi čas nepůjdeš? Jsem myslel, že půjdu plavat, ale trošku ne, nepůjdu. Jsem vlastně říkal, myslím na stránce, nemám, nebudu mít čas, no ale mám takže. Jinak ty série s tebou, tak mají hrozný úspěch u mě na kanále, takže já jsem za to velmi rád. Já tak jsem taky rád teda. Asi, asi lidi mají radši, když mluvíš ty než já. Ale proč? Nevím. I když na mě už si museli zvyknout za ty 3 roky. Jako. Ježíš, Goro, nikdy nekoukej na můj kanál, na moje první videa, jo. To je takový cringe, že... Tak já tady mám redstone. Já už ho taky mám, teď těžím tady uhlí a jeho tady habaděj. Kába se minimálně hodit na torče. No a na, na vytápění a tak dále. No. Takže... Hele, lapis na pohodu díl. Jo. Slyším lávu a taky vidím na minimapě. Jo? Jo. Ale ne, nevím jestli k ním půjdu nebo nepůjdu. Mám nad sebou jeskyně, hele. Tak jestli projdeš nebo? Asi jo, protože je tam láva a tam bývají diamanty, tak. Ale já mám zlato. Nádhera. Já se zkusím vykopat. Nějak, hele, slyším vodu jako kráva. Slyšíš nebo vidíš? A jsem v jeskyni. Ble! A mám diamanty. Fakt? Jo. Pojď sem. Lo. Já, jsem vodu. Já jenom vylezu a už vidím diamanty. A vidíš to. No a ty kopat nebudu zatím. A když tak se zapamatuj, kde jsou. Kde si můžu vlastně udělat checkpoint. Dia. A nebo se skrýní souřadnice, to už je jedno. No nebo to. Dia. Dia.
Je tu uhlí hodně, jsou tu diamanty, no je tu skoro všechno. Jo? Hele, ještě aby tu bylo zlato a byl spokojený totálně. Ne, je tu miliony uhlí a diamanty a železo. Tak aspoň že tam. Jo, však to se hodí. A redstone. Jo, ten taky. To jsem budeme dělat nějaké automatičtější farmy, aby jsme nějaké stále přesunutí dál mohli vypuštět na obtížnost. No ty jsou v plánu farmy, takže Jo? No. mohli bychom udělat čistě automaticky, ale museli bychom trošku bejt. Umíš s redstonem, já tak polovičně. Záleží, co považuješ jako přesunutím se s tou, ne? Nevím, Nebo něco co jako považuješ? Pedro. Tak to rozhodně ne. Třeba taky ne, no. Ne, ale něco umím s tím redstonem. Ale já se schválně kouknu, kolik je tady diamantů. Jo, už tak to nějak obkope, aby jsme měli skutečně nenapadli potom do lávy, až to budeme kopat. To teď dělám, no. Vypadá to, že jenom dva, ale i z toho by mohly vypadnout nějakých Jo. třeba šest, s tím šest, štěstí tři. No surovin tu je hodně, jako to musím říct. Tak buď rád. To jsem, no. A tady, já jsem si nevzal blbec vodu, ty jo. Tak si tam můžeš nabrat, ne? Si říkal, tam nějaká je. Ne, nemám kýbl. Hele, mám zlato. Vidíš. Jo, ono to pokračuje, lol. Co pokračuje, ta hezky je? Jo, a docela dost. Tady další zlatíčko, to vemem. Já jsem na tím furt branch minul, ale za chvilku možná taky na něco narazíme, nějakou jeskyni. No a vidím na té minimapě vždycky ty jeskyně, takže většinou na Jo, ně já jdu. taky. A je tam láva, že si budu moc bavit i toho bordelu, co mám u sebe. No hlavně se nezbav sebe, jo. No, třeba takový hlíny, nebo těch No jednoosmičkových bloků. to jsou takovýhle píčovinky, to je jako. Ale mám taky dia za redstonem. Výborně. A Už to nekopej. byla. Jo, však jo, přímo v chodbě byly. Ale když tak je taky odkop. No, chápeš mě. No, chápu. Takže kolik jich tu bude? Minimálně už jsou tu dva. Super. Tak co bude? Jo, tři, čtyři. Super. Nádhera. Uvidíme, jestli budou ještě pod tím. Minimálně to jsou čtyři, určitě. Plus Jo, dva, to pět, je... šest. Sedm. No. To je osmý? Jo, je tady osmý. Osmý bude. Takže Uvidíme. 10 plus ty moje dva. No. To by Jasně, mohl... dole. Dole už nic není. Takže osm jich tady je. Taková Nádhera. pěkná kostka. Dvakrát dva. Tak to je super, to je nádhera. A už mě praskl druhý krumpáč. Jo, Takže už už mám mě poslední. taky, já mám ještě jeden, ale. A A jsem se teďka vzal poslední, takže. stejně musí je nahoru pro ten krumpa, že jo, potom. No. Tak, takže víme, že to je obkopaný. Takže já si takhle udělám cestičku a jedu dál. Já pojedu teďka taky branch mine chvíli, protože ta jeskyně je docela potom velká. Tak nechceš ji projít? Když tam budou třeba někde další dia. No to bych mohl, ale to je špatné, no. Tohle uhlí vykopu potom to. Já mám jenom dobrý nápady. Tak tady je redstone. Vážně, Goro. A-a. A já tady mám obsidiana, ten už je politej, takže to znamená, že... Co jsem to chtěl říct? Jo, že tady budeme potom chodit těžit obsidian, tady jsem. Tady jsem. Takový malý jeskynce. Ten se bude potom hodit na přesouvání třeba do nějakého menšinu nebo něco takového. A do No. Strongholdu hlavně. Aby jsme Tak na těch cedulkách jsou napsané souřadnice kam vnitru. A různé věci. Aha, tak to je super. Myslím, že Stronghold je tam taky.
Jo, je toho tam dost. To ta jeskyně je docela velká, ale má malý chodby, takže se tady aspoň vyznám. Tak já musím tedy já, takže já se teďka pojedu tady dál, že tady to mám prozkoumaný, tady nic nebylo. Hele, mám dole. Opuštěný? Jo. Jo? A... Tak se třeba vždycky nejsou řadnice. Počkej, že bych měl spavner. No, by to dobré. Lol. Je peaceful, takže tam nemusíš nic opát. Ne. Goro, my jsme měli dole hned u toho. U ty díry. No však jo. Aha, tak já to... Já vím. Ale nejsou ještě prozkouman. No nejsou, protože jsme akorát... My jsme našli, ale šli jsme dál kopat díru dolů se Zekirem tenkrát. Mhm, no tak... Vůbec jsme tam nešli. Tak vy jste asi neměli tolik věcí, abyste ještě sem šli na průzkum, tak. Že? Teoreticky věci už byly, ale prostě chtěli jsme vykopat branchline. Cílem byl ten branchline. No tak, jo, tady je to zajímavý. Au, je tady zase peštěr, taková pas na mě připravená. Tak já je projdu ty doly. Jo? Jo, tak oni nevypadají, že jsou úplně ultra velký to. No, aby nebylo něco schovaného ještě. No možná měním trochu názor, ale... Začíná. Aj. Aj, už je to tady nějaký velký. Tak se nechne někdy, ty to třeba až tak potom projdeme spolu. Jo, to jo. A s obtížností. Klidně. No, to víme, jak dopadne, že to bude úplně nádhera. Jako když jsi šel po té střeše a spadl si do lávy, myslím v tom. A to bylo tím, že tam nebylo nic vidět. No, to chápu. Nedru, jak si tam. No, a už jsem se ztratil, a už jsem v prdeli. Tak ve sportovškách, ne? Cítil jsi to? Jo, to jo. Ale už jsem zase našel svoje... Svoji jeskyňku. Tak tady bude hodně obsidiánu, kde jsem. Je, teď jsem málem vstřít do lavy. No dále bacha, víš jako ty já nemáš, ale i tak, máš ostatní věci. No mám 14 zlata, 36 železa, přes 2 staky rudy redstone a hodně uhlí docela. Právě. A teďka, tak jeskyni už jsem prozkoumal. Tak jedu branchminda. OK. Třeba najdu další dio. Třeba, budeš mi čistý. Ty teďka budem hodně potřebovat na nějaký to enchantování a do budoucna na draka, protože abychom tam šli s koženým, to asi je chytrý já. Tak viděl jsem to, kde tam týpek takhle šel a dal to. No. Ale známe se, Goro. No právě. Ale říkám, že to taky jde. No to jo. Já myslím, že jsem taky viděl nějaký video, ale tam šel úplně bez věcí, jako. Teda úplně ne, jako měl nějaký věci. Ale já jsem si říkal, že byl mátil rukou. No, měl nějaký meč, ten, ale no, chápeš? Já chápu. No, ale neměl žádný brnění. Tak on se to vždycky dá, když se toho draka nepustíš k sobě. No. To dá. Což je docela těžký, jo, ale... Řekni mi, až ti dojde ten krumpáč, abych šel potom taky za tebou. Tak to je dobré, já mám již tak železo, takže já si již tak můžu vypít. Aha. No a stejně potom, až mi dojde tu ten krumpáč, tak musím nahoru, tak vemu i ten krumpáč na těžení dia. Nebo... To už budeš teďka rovnou? To ne, ještě chvíli. OK. Ti řeknu, udělám signál. Dobře. Tak, takže já to ještě tak vezmu, tady vám se našel za to, vyskyní. Další láva. Jo? Ty vlastně vodu nemáš, co? Nemám. Ale nějak mi to nevadí, já mám bloky. To jo, ale že tě jako se těším ty bloky připravit. Ale no tak, štěr. Víš co, nesnáším na branch mainu štěr. To věřím. T-
Čo, tu ten svět má docela dost zlata, bych řekl. Vypadá? Zlato je pěkný, máte už. Sice je ti úplně k hovnu, ale... I když... Může se na něco hodit do budoucna. No boč... No to jo. A to víš, že za to ještě vzácnější než třeba dia? Minecraftu vím, no. A v reálu je diamant, ne, cenější. Cenější je, ale jestli vzácnější, to nevím. To těžko říct, on taky záleží na kvalitě toho diamantu a kvalitě toho zlata. Tak on to tam hodně není čistý zlato, on to nějaká sítě a čistý zlato to je hrozně měkký, to by tě nic nevydržel. No právě. To už jako jsou s Minecraftem docela trefili, tam si myslím, že ty nástroje taky nic nevydrží. No. Vydrží ještě méně než dřevěný dokonce. No což je hodně špatné. A když to se... ten krumpář myslím vydrží 30 a dřevěný krumpář myslím vydrží 60. Mám za to. No, to je ti úplně k prdu. Takže vlastně za ten krumpář vydrží půlku co dřevěný. No, to je hodně špatné. Ale zase rychle kope, no. Budeme mít hodně železa. Jo, tak to si myslím, já už mám kolik. Jeden stack. Tak a čtvrt už mám. No, skoro 100. Jo, mám z nějaké vešel do lávy, ty kráso. Kopu uhlí a... No, aspoň se tady zbavím toho bordelu. Tohle nechci, flint nechci. Tolik šutrů nepotřebuju, tak mě stačí. No, flint se bude hodit možná na šípy, ale pokud nám padne infinity, tak... A nebo najdeme skeleton farmu. No, nebo ta. Hele, pomalu se asi vrace, já totiž mi došel ten krumpáč. Ale tam mám ještě hezky, takže já chci projít, no. Tak, jestli chceš, tak se když tak dát, jo. Já pak časem přijdu. Jo. Když tak já půjdu do toho tvýho tunelu vytěžit ty, jo. Okej, okay, jsou tam prostě v tunelu, takže to prostě no to nejdeš. Najdu. Když prostě poběžíš tím tunelem, myslím, že ani není tak dlouhej. Jo, až bude 1.13, až na ní updatenem, tak uděláme místo žebříku ten bublinkový víto. Jestli víš, co myslím. Nevím. No, v 1.13, tak Southland, tak, no. Tak tě vynese nahoru s vodou. No. Úplně velikou rychlostí, jo. Se koukni na update 1.13 a tam to uvidíš. No. Kurva, kde je dům? Tak až tam bude voda, tak neutopíme se tam. Neutopíme, to je tak rychlý, že to budeme nahoře už. To je, počkej, jak dlouho jsi nahoře? No já nevím, asi za 5 sekund nebo nějak to. Pak? No vážně, no, ale... A lávový bloky, tak ti tě zase ultra rychlostí stáhnou dolů. Jo? Jo. To se toho použije jako nějaká farba. No. Ale ne moc účinná, protože ten lávový blok tolik nehituje. Nebo jako hituje, ale... Nekolik by měl. A kolik by měl? Podle tebe. Já nevím, tak aspoň 3 HPčka, on hituje jedno. Nebo půl, teď nevím. Myslím, že jedno hituje. Já už praskl krumpář, takže asi teďka peču železo. Aha. Já. Udělám se ještě jeden potom. Ježišmarja, já jsem úplně od domu někde v prdeli. Víš kudy? Jo, vím, díky minimapě, jinak bych šel úplně někam do prdele. Teď už jdu správně, že jo? A ne, a někde seš, takže. Ale redstone pod uhlím, takže to vezmu taky. Musím zady, jo. Že ještě, že jsem si udělal ten checkpoint. Jo? Jo. Co pak ztratil by ses?
Asi jo. Hele, už vidím naši střechu, tak je to dobrý. Tak to už tam trefíš, ne? Jo, tak blbej zase nejsem. To jsem neřekl. No to ne, to říkám jo. Vlastně já můžu ty věci, které, no nebo já je uklidím, až budu mít víc těch věcí. Tak, co jsem chtěl. Já, tady nic není, dobře. Já si myslím, že tady to hezký mám asi projít, no. Tady už nic, co vypadá, že není. Mhm. Tak já jdu za... Vrátím zpátky, tak pokud najdu tu chodbu, jo tady je. Tak to se zvědavej. Když tak na ně počkej tam u toho, jo, jak se... U žebříku. Jo, že spolu vykupem ty dio. Přesně tak. Prdele. Tak já měl vidět, jak vypadají ty tvoje. Co? Tak se taky hlavně vidět, jak vypadají ty tvoje. Dva jsou tam. Tak já si zruším ten bot. Protože okay, já už jsem u žebříku. Pod žebříkem. Uj! To nezabij se. Já jsem profesionál. Počkej, která chodba byla moje, jo, tuto. Já, to je moje zrovna. Aha. Tak ta druhá. Ta. Má tady železo. Počkej. Uj, taky nechám chodbě železo. No jsem si toho nevšim. A pak že těží. No těžím, ale nevšim jsem si toho. Ale zakýr. Jo, zakýr. To je ta první chodba. Však na mě počkej, já se špracím. No já je musím stejně najít. Tak čekej na mě. Já někde jsi šel. Kurva, kde jsem udělal ten vchod? Já někde seš. Já ani nevím. Ježiš, tady je uhlí. Jsem blbec. Tady možná ne, tady nic není. Ale nic ne. Nějaký tady. Schody tady musí být. Schody. Tady nic, tady je uhlí, jestli už tak prostě vezmeš, že máš to štěstí. A to tam mají ty schody. Já dobře, už je mám. Jo. Zas to uhlí? Jo. Všechno? Počkej, kouknu. Jo. OK, tak už mám ty dia, a tam už tak se tvoje za tu lávu, co tady je, tady je uhlí. Jo, už mám ty schody, tak je to dobrý. Tak sváně. Jeden, Dva, mám tři dio, ne dva, mám dva dio. OK, tak asi ještě tak prostě nepomůžeš se vrátit do uhlí, máš to štěstí. Co tam to uhlí se bude chodit, mám hodně železa na přepálení, tak. Bude to chtít unbreaking, tyjo. Tak časem se nemůže domůžet. Teda unbreaking efficiency. A unbreaking taky. No ten taky, no. Tak ty dělá v těch chodbě si tam vzal? Jo, vzal. A když ty uhlí taky jsou. Když tak vezmeš. Když tak ho sbírej. OK. Nějaký, tak všechno. Teď kudy? Doleva myslím. Takže tam jo. Jo, tady tudy vidím, tam jde mapě ten. Dobří. Tak, Rika naplatí ke mně. Tam jich bude víc, tak snad i fish, snad i... Co vidět? Fortune by nám mohl je zvětšit jejich množství. Já jich tam 8, takže uvidíme. Takže máš teda teďka 3. Dva bohužel jenom. Dva? Z dva, no bohužel. Tak, kolik bys... Tak schválně, typni si, kolik jich budeš, kolik jich vypadne z tohohle, když jich tady takhle 8. 14. OK. Jeden. Oj. Dva. Ne, to jich bylo víc, ne. Ale, ne, tři byly.
Dobře, tak Ne, tři. čtyři dokonce. Tak kolik? Čtyři. OK. Jeden. Takže pět. Zase jeden. Zase se jeden. Sedm. Počkej, hodíš mi, jo? Jo, zase jeden, tak dej. Osm. Ještě dva tu jsou. Dva, asi. A počkej, je. Deset. A jaká tam jsou asi tři. 10 a 2, 12. Ha. Tak se skoro se trefil. Jo. No, ale to moc chceš není. Ještě... Jo. Chceš ještě tak natěžit nějaký ten obsidian, nebo? Ne, na ten kašlu teďka. Stejně bychom to těžili půl hodiny. Ale to... A tady by se těžil dobře, tady jenom jde blok. Kašlu na to, spíš nějaký branch mají bychom měli zase rozjet. Chceš ještě jednu chatbu? No já tom tu ještě nemám projetou. OK, tak pokračujeme dál. A ty ji taky asi nemáš projetou, ne? Ne, já jsem skočil v té jeskyni. Aha, tak pokračujem. A chceš možná dát u žebříku truhlu a vyní ten krumpáč pro jistotu? Jo, kdybych měl tu truhlu. Tak pojď ke mně, já ti dám, já mám jednu. Počkej, já mám vlastně dřevo, tak je to dobrý. A máš dost? Jo, mám. Tak, truhlička, bum. Jistota, jistota. Já rád bych o ten kompát přišel. No, to se nedivím. Tak, a těžíme dál. OK, a má točeno 27 minut, mám další dia. Aha, tak to jdu vykopat. Počkej, tak když už jsi zprátil, tak se nevracej, zase na konci to udělám. No já jsem nebyl tak zase daleko. To. OK, tak to jak myslíš, no tak já ještě tak stejně ještě dám si odkopat. Jo. Ty jsi v tom tunelu, ne? No, musíš čelat za tím, jak byly ty první. Tady jsem kopal asi 10 bloků a našel jsem další, tak jsou tady minimálně 4. Nádhera. Osm jich tady je. OK, to je super. Ale vydrž ještě, já ještě musím kopnout dolů, já chci jistit, že pod nima nic není. A vypadá to, že dobré a nahoře. Takže 8, ne, zase. Jo, to je to tak. Ne, tak, vydrž. Tak, kolik jich... teď si typni ty. Takže je jich tu 8, předtím jich vypadlo 12, takže já se teďka typuju zase těch 12. OK. Kolik? No, 4 zatím. 5. Počkej, 14, 6 a 3 je 9. Aha. 9, 11. 12. 12, 14. 15. O 3 jsem se sekl, tak jo, tak dobrý. No já jsem myslím se sekl taky o 3 nebo nějak tak. Ty jsi říkal 14 a spadlo i 12, takže ho dva, že jsi měl lepší odhad. No, to malinko, no. Takže když tak to třeba na tu truhlu máš. Jo. Já tam ten krumpáč mrsknu a půjdu těžit dál. OK. Tak. Další redstone. Super. Redstone už mám taky celkem dost, kolik ho mám? Aha. Nějaký to jo. Už přes 400 taky. Na jižním na pátý. Já mám... 3 a něco. Tady ke mně hraje úplně taková ta úplně stará hudba, jedna z těch prvních.
Myslíš z té alfy, ne? Úplně. No, já nevím, jestli to je z alfy, ale prostě jde úplně z těch takových prvních. Jo, tak to bude spíš z bety. Prostě takovou tu, která k Minecraftu patří. No, jako oni k ní patří všechny, jo, ale... Dobře, tak ale některý ty jsou prostě, že ani ten Minecraft moc nevypojíná, ale tady to je prostě taková ta na pohodu, jak si prostě jenom procházíš ten svět, objevuješ a tak. No, tak to já to potom uslyším v tom videu. To. No, to uslyšíš. Teda nevím, kdy ho vydáš a tuto vydám až někdy. No, to taky nevím, asi v druhém týdnu září, tak nevím. Tohle? No, tak tuto neděli, což bude 26. tak vyjde... To je zítra. No jo, tak vyjde průzkum nederu teprve, no. Jo. To byl top díl, na to si musíte kouknout. Vy jste... Tak v té době už to dávno vyšlo, takže když koukajte na to video. No a pokud jste to ještě neviděli, tak se na to koukněte, to je fakt video, jako to za to stojí. Tak, proskoně ten kropář, takže já si... Dobře, já mám přišel, že já si udělám jenom pičky. Nejlepší byla Gorovo hláška, to je jak v Matrixu, nebo něco jako... Jo, s Matrix jsem si tam říkal. Jo, to je jiný Matrix. A to ani nevím. To potom uvidíš v tom... nové video. Jo, tady mi všude láva dělá... to žbluňkání. Tak buď rád, že nejseš její součást. No. Nikdy neříkej nikdy. Tam stažení závěsy a i tak se mi tady svítí slunce, takže se mi to odráží do monitoru. Ale když umřu, tak přijdeme o 30 diamantů, jo, tak... No právě, tak chceš možná kratšie, ještě kratšie dát do tý truhly. No teď už jsem daleko, já jsem opatrný, neboj. Ale už tu lávu neslyším. Tak je to dobrý. Jak bych se možná držel lopku, tak kopuš. Vidím redstone. Jo. Ježiš, teď mi někdo píše na Discordu. Doufám, že mi teď nezačne někdo volat na Discordu. Včera mi někdo začal při GTAčku tě volat na Discord a úplně tě mě to trajgoval. Traget. Jakože jsem byl nasraný. Asi, já to chápu. Asi tam v klidu jedu v autě, snažím se nenabourat někdo za vláno a jasně nabourám hned. Ježiš, to bylo videa z toho GTAčka, moje řidičské schopnosti, to je fakt nádhera. Mám redstone a mám další jeskyni. Super. A jsou tu dia. No, tak to je ještě jít, super. A tady to muselo být za kid, tady to si nepamatuju, tady muselo být za kid. Asi jo. Tady no, Zekir. Asi určitě. Hele, já mám taky dia, ale tohle obtěžil Zekir. Lol. Zekir netěžil. Možná jsem to byl já, ale jako jsme měli krumpář, tak jsem to jenom obkopal, to je možný, ale... Tady teď si nepamatuju, tady to muselo být určitě za kid. To jsem si pamatoval, najíc by to tady byla ta jiskyně osvícená. To. Asi tady musel být on. Já se vracím pro ten krumpáš, protože mi tam ten pomalu dochází, jo. A ty diamanty je lepší vykopat, ne? Chceš, abych vykopal ty tvoje a potom ty moje? Tak jestli se sem vrátíš, tak... Jo, tak já už jsem tu. U ty truhly, tak... A jestliš tam možná dáš tak rovnou dát tam ty dia, co máš, pro jistotu. Jo, dal jsem je tam. Ať máme ještě tak aspoň něco. No 30, to je dost. No právě. A já tady mám dva teďka kousky. Jo, já tam mám asi... 4-5 kousků. Ježím, psal na Messengeru, co to je, fuj. Mára mi píše ta, tvoje teďka. Víš, že si to na Messengeru můžeš vypnout, aby ti to nepískalo? A ne, já to mám vyplý, ale... Ale našel jsem důl. Tablet se mi zapnul, takže... Takže to tady ne. Musím vidět. Ne, to není důl.
To jenom tak vypadá, jako jdu. Nebo tam je možná vzadu jdu. Ne. Je to takový pravidelný ty jiskyně, takže já si myslím, že mám tady další důl opuštěný. OK. Jak poběžíš tou mojí chodbou, tak tam ty diamanty najdeš. Co tam krásně vidět. Jo. Už jsi tu nebo? Skoro. Já pojedu tady tu jeskyni, je to tady zase 1000 samozřejmě. A dobrý, konec. Jsem rád. Jo. Už tam budu na konci, jestli tam je někde na konci. Tady je láva nad tím uhlím. Kámo. Tak to kopat nebudu. Že by tady? Jo, seš tam, takže to bylo ony. Vidíš je tam? Jo, 3 vypadly. A... To je 3 nebo z jednoho 3? Jo, z jednoho 3 a z jednoho 2, takže dohromady 5. OK. To je pěkný. A teď jdu vykopat ty svoje. A tamhle je venek. Našel jsem cestu ven. Ano, vidím až na povrch. Tak to je lul. To je ano, to jo. Když si to nemůj, tak vlastně... Když jsi kousíček pode mnou, máš tam dia. Já tady vidím ven. Tak já si překládám další železo, abych měl na krumpáč zase. Mhm. 6, tak 6. Tady si uděláme tohle. Až budeme mít za sebou 45 minut, tak bych to asi zapíchl, přece jenom už je to docela úspěšný, takže. OK. Zatím máme 36 nebo 38, teď nevím. To mi tak akorát jde na průzkum té jeskyně. No, jsem pak venku, kde jsem? A našel jsem tam i vesnici, tam mám. No, taky, jsem to, taky když tak tam dej waypoint. Počkej. Aha, počkej, tamhle je barák, tak u nás tam možná bylo, já už asi vím, co to je za vesnici, jo. Tam jsem byl. Tak nic. No, tak no to se. Ta už je objevená. 35 diamantů, lol. Vidíš. A ty jsme se ještě nevykopal, ne? Tam ty ještě ne. A ty tam musel nechat zekir za sebou. Klasika. Krafťák, šup. Okrupáče. Tu-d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 u
Počkej, není to ta... Ta písnička, jak jsi říkal, není to ta, jak hraje na to piano? To já nevím. To se ještě tak koukni potom na moje video. O, kolik jí vypadlo? 4 vypadly, nádhera. Z jedno? Jo. Tak ne. Další 2, teda 2. Takže 6 máme zatím. Další 2, takže 8. Další 2, 10. Počkej, kolik jsi tam měl? A 11. Měl jsem tam 5 a mám teď 11. OK. Tak to je nice, si myslím. Jo? Takže máme 46 diamantů. Wow, pěkné. Třeba Zekir, co to ten Zekir dělá? On tady nechá diamanty. Fakt, tam jsou další? Jo. Wow. Jo, kdybych nešel tou druhou chodbou, kterou už proskoumával, tak ani o nich nevím. Hele, tak by se možná třeba časem dáš. 3, takže 14. 1, 15. LOL. 4, 19. A další 4, 22. Tak tohle je dneska hodně úspěšný díl. No to jo teda. Když ten Zekir snad neumí těžit, ne? On tady netěžil ani redstu. Ano, to je to jeho furt věčný pota. Jsem viděl nedávno ten díl z Branchwineu a že tam měl uhlí a on jel dál. A nebo železo a jel dál. No, tak. To je Zekir. Doufám, že mi... Vždycky toho, že to...
vezme potom a pak tam dostal. 57 diamantů, tak to je jako hodně. To je skoro tak? No. A to nahoře... Vidíš tak diamantů za jeden díl? Skoro. Dáme to. Snad. Máme 40 minut, ještě 5. Ještě 5 minut, ty se hodil. Hele, já kopnu a budou tu diamanty. Možno. Já jsem se teďka vzpomněl na jednu scénku. Jakou možná si ji vybavím? Bo my jsme se Zakrym a Salim hráli dohromady, jak jsme měli tu společnou sérii. Mhm. Tak tam prý takový. Lenny. No, vy všichni nacházíte dia a já nemám nic. A on jsem mu říkal, no tak. Ještě mě, za stejně za chvilku nějaký najdeš, no. Co zbláznil jsi? Já? Dia? Hele, dia. Ale fakt prostě takovým prostost. On to je fakt na video, já bych to možná ještě našel. Lol, tak to je moc. Jestli to najdu, tak já ti to pošlu, s časem. No já jsem Lennyho se snažil dotlačit do toho banneru, ale málem jsme se pohádali, tak jsem se na to vysral. Já jsem ještě napsal něco chybně, takže ho to ještě víc nasral. Tady jen to tady spáchne všechny ty torče, já si standu. A, dobré. Postoj, to spáchlo. Lol, tady je. Lol. Co to tady kurva? Stáváš. Má nějaká láva tady. Hlavně do ní neslítni. Třeba tu budou dy, ale nevím. Jo? Tak jako já se nemusíš to kritikovat. Ne, ona je zalita, takže je to v pohodě. Ach, to je dobře. Tak máme redstone nějaký. Kurňa. No. No. No, samozřejmě jste 40, takže já určitě na dia nenarazím. Okej. Ale narazil jsem na trhlinu. Na velkou trhlinu, takže uděláme 3, 2. Hele, asi se můžeš pomalu vracet, aby jsme to zakončili. A tam mám ještě chodby, no. OK. Ale hele, za kamerou to vypečem, ne? Tak můžeme dát vypíkat a můžeme potom točit další díl, ne? Tak on to je jedno, on to nemusí být u toho vypíkání. To ne, no. Tam klidně můžeme hodit, tak se ještě tak pomalečku vrátím, já tady dotěžím a když se vrátím. No já už jsem vrácený. Tak můžeš jít já nahoru. Jo, ok. Já tady žádný další nemám, takže to už můžeš nemusíš. I ten krumpáč vemu nahoru a dám vypejka pomalu ty věci. Okej, okay. Já se tam za chvilku vrátím taky. Taková rád bych se tady ještě prošel, tady to vypadá silně tady v jeskyně. Ale ono je pravda, že už se čas krátí. Tak třeba někdy se sem vrátím ještě. Tady toho má trošku hodně, tady to jsou velký jeskyně. Tak to můžeme udělat další caving díl, třeba já nevím, za 5 dílů nebo nějak to. Třeba. Mapando a jdu někam do prdele. Co? No ale šel jsem kam jsem neměl. Vidí, tam je fakt bedů. Já si myslím, že tam je bedů. Když to říkáš, tak by to mohla být pravda. Tady vlastně nějaká potřebuju dolů. Klasicky a? Se oddaluju, no jo. Hele tady už. Vezmu ještě tohleto uhlí. Ale už jdu u domu. A? Jo. Nádhera. Tak. Máte rozumět, do toho fouka moc nemusíš, ty, ale to máme urval uši. Větříček. Větříček. Tohle mám, kudy teď tam. Ježišmar, co dělá maso mezi Ironem, tyjo. Já jim se ho zeptej. Koho? To je maso třeba. Maso, co tam děláš? Hele, tady je prase, tak já se ho zeptám. Hele, chlape,
Co tam dělá to maso? Ty nebudeš co na mě chrochtáš? Ty a čumíš tam jak debil. Ty a jdeš pryč. Čeká, tamhle to pokračuje ta chodba ještě dozadu. Já tě sejmu, ty jednu. Ty jedna svině, tak pojď. Ale to ještě tady to uhlí, co je tady tam. Nebojte, vůbec nejsem ten. Zabiječ. Ale pšt. Tak. Tady je tam plný inventář, takže se musím vrátit. Aha. Takže já ještě vezmu tady to uhlí, co tady je v těch chodbě a půjdu. Já dám vypec. Ty pičovinky. Dál. Ani neberu touhy, takže... Hele, máme 58 diamantů. 58 celkově, nebo? Jo, celkově. Tak to je super. Bába. No tak do ní nespoď. Prdela, mě to tady spálilo to uhlí, sakra. Naštěstí okolo moc nebylo asi po kousky, ale i tak. Co vyhodím, to mluvím, proč mám 29 antezy. No a v příštím díle tak je vlastně na plánu knihovna, kterou už tady někde máme knihovny. Jo. Já myslím, že jsem udělal. Co? Knihovny. No, ty jsem už dělal, takže. Já se tady poznačím, že se tam ještě musím vrátit, že tady to ještě není proskoumaný a ty zpátky. Mhm. Alebo se možná, můžu se portnout, takže tam musel chodit. To je na tobě. Pekné místo, šup. Tady můžu přihodit trošku uhlí. No, tady máš vypálený ten klej. No. Ježiš, ty truhly už se hromadí hodně. Možná ještě mám vypalovat nějaký šutry, ať... Máme ještě tak na snowbriky šutry, že tady to je plný už, jo. No to víš. Jako bude potřeba po té knihovně určitě ten sklad, ten. Jo. Kde jsou věci ještě na... tady, aha, tady je plný. Tak jsem. Redstone. Tak on dost redstone, jsem přines uhlí. A nejlepší jsou ty diamanty. Jo. Tak jo, takže takhle to dá vypadat, to jsem ještě přines. Tak to já. O, pěkně. A tady se ještě peče teda, dobře. Hele, tak to asi zapíchnem. Já si ještě udělám miniaturu. No, čo tady miniaturu, co si spíš mohl udělat těch dia, no to je jedno. Tak počkej, já mám jiný nápad na miniaturu. Jestli to půjde, moment. Jo, já mám lepší nápad. Tak to půlku bude. Teď udělám miniaturu. OK. Šup. Ještě si dám do jedné ruky meč a bůdy. Můžu tam přidat... Postavíš se ke mně? Jo, určitě vydrž, já jsem ještě dá vypíkat jeden stack šutrů a bude to. Chtěl by to automatickou vypalovat. Tak. Na tohle nejsem zvyklý. Dáme F1, F2. A diamanty uklidíme do čestky. Tak jo, děkuji za to, pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shlednutí, doufám, že se vám to líbilo. Pokud vám zapomeňte ho hodnotit. A rádi se vašeho hodnocení přečteme. Dnešní díl byl hodně úspěšný, protože jsme skoro stav dianových. Tak jo no, a příští díle se zřejmě můžete těšit na... Ještě nebudu říkat na co, tak zase někdy zatím. Ahoj. Čau.